Já vás vítám dalšího dílu na hru Astrobot a tady jsme to minulé epizodě ukončili a já se chci ještě podívat, než tady budeme pokračovat v té galaxii, sem do té ztracené galaxie. A to konkrétně tady nám přibyla nějaká želvička, takže bychom mohli jít sem. Jmenuje se to Želvy v odpadcích. A tady to máme, všechno tady prostě máme, kromě tady té věci. Takže asi půjdeme nejdřív na tady to a potom se pustíme do tamté galaxie a budeme pokračovat. Wow, co to je? Slouží ty míče na něco ještě? Počkej, my jsme u ní na zádech. Já se musím zorientovat, jestli náhodou tady ještě nejsou nějaký tajemství. Wow! Já jsem zapomněl, že tady ten vlastně má ty ostny. Tak pojďte. Tak, unavenej, bum prásk. Tak. Tak to všechno nasajeme. Aha. Tak dobrý, jsem to vyřešil. Počkej, my jsme jednoho přeskočili. Ne, mě to stejně odfoukne sem, ach jo. To je takový dobrý začátek a... Si děláte stranu? Ne. Počkej, já dám restartovat, tyva. My jsme hned na začátku. Jsme hned na začátku, takže si ze mě nedělejte srandu. On je tady. Jako je jich tady málo, takže jako, víte co, byla by blbost, my jsme to prostě neudělali. Tak, rovnou se tady podívám, jestli náhodou tady neuvidím nějakýho toho astrobota, který by tady mohl být někde
No je to asi už blbost, protože už jsme tady jednoho našli na této ostrovku. Většinou to bývá v nějaký části, vždycky se nachází jako jeden. Počkej. No dobrý, jsem myslel, že tady ještě něco je, ale není. Dobrý, tak jdeme nahoru. Počkej, já si na tebe počkám. O, to si vyfotíme. Tak. A ukažte mi další astrobota, kde by mohl být. Vím, že možná tady někde bude schovaný, třeba někde tady na zemi. Je to někde tady? Nevidím, dobře. No, tak to tady takhle skočíme. Tak, tady vysajeme další odpadky. A tamhle se nachází, tak jenom musíme najít způsob, jak se k němu dostaneme. Tak, je to fajn. Tak, tady ještě nějaký míč, ale k čemu to slouží? A tam vidím posledního. Tak, máme ho. Je takhle. O, to je hezký toto. Ale jsou tady žraloci, nebo piraně to jsou, piraně to jsou. A máme to celý. Nice.
Tak a teďkon se vrátíme zpátky sem a budeme pokračovat. Tak, počkej, já se podívám sem takhle, jestli tady něco se neobjeví. Ne, neobjeví. Potom jsou tady samozřejmě ty trojúhelníky, křížky, to jsou tady. A budeme se s nějakým už trápit, nebo ne? A tak, my nejdřív půjdeme takhle sem. Je to jsme jmenuje Jako rána zděla. Jdem na to. Teď. Jsme to dostali. A! Jsou žádný astroboti? Mají být tady nějaký nebo ne? Je divný, že tady jsem zatím žádný nenašel. No. Tady jsou nějaký astroboti. Tak určitě asi, jo, tamhle je jeden. Hele, pak mi to ukáže, tyjo, že to je třeba až... Tamhle je puclík, takže to pojedeme, aha. Ale kurník. Počkej. Když mu vlezu do tlamy. A. Jsem na něho vyzdral. Prosím, ať je to jo, dobrý, je to první. Je to první, jsem mega rád. Hmm.
Ale no tak. Doufám, že jsem to sebral všechno. Fuj. Co to děláš ty zvuky? Protože já slyším, i ty astroboti dělají takovýhle jako zvuky. Wow. Jo, aha. Tak, jde to super. Tady už nic nevidím. Tak, já půjdu ještě sem nahoru. Wow, to si děláš srandu, tyjo. Aha! Aha, no, tak dobrý. Já jsem jenom zkusil, no. OK, přiznávám, že se mi to nepovedlo. Co je, když jsem to zmáčknul? Ale no, tak to si děláš srandu ze mě.
Tam vidím dalšího, vidíte ho? Tam s tou kostrou. Tak, máme dokonce i všechny puclíky. Tak. No jde to nádherně. Trošku nepovedlo. Hotovo. Dobrý to bylo. Dá vždycky to vychytat. Jo, já se vlastně v této epizodě vlastně ještě podíváme na, že bychom si mohli něco koupit za ty penízky, co máme. Ale už můžeme odemknout bose. Ale toho ještě neodemknem. Luna Sola. To je právě hezky. Hezký. Zajímavý. To jsem přesně věděl, že tady něco bude. Tak, teď můžeme jít dál. A počkej, tady se to asi mění na den a noc.
Aha. A tam je další. A to je taky. Počkej, jak vás ale dostaneme ven. To zrovna, když mě to zasáhlo, tak schválně, co se stane? No tak asi nic. Jsme se prostě nějak zachránili. A tohle už nepotřebujeme. No a tady to potřebujeme přehoupnout. No. Počkej, kde on je? Kde on je? Počkej, tady něco je. Ale no tak. O, počkej. Na to budeme se trošku vyzrát jinak. Hmm.
ale ty... Předtím ho to sejmulo a teďko ne, jo. Tak počkej. Vidíte? Já ti dám. Dobrý. A co je to prasátko? A prostě jenom tak jako, To víš, že jo. Musíte tady koukat i takhle jako z boku, jestli tady něco není. A tady nahoru nevím, jak se dostat, asi jako nic, no, nebo počkej. Tam nahoře jsme byli. A tady nevidím, že by něco bylo. Ani nevidím možnost, že by se tam jako nějak dalo jít, takže to máme asi všechno komplet. Koho slyším? A, tady. Ale tam nevyskočím, takže... Ne, tak to asi nefunguje. Dobře. Aha. A tady je možnost to hned jako změnit. Zase zpátky na ten den. Asi to necháme takhle. A to je hezký tohle.
Tak, Hotovson a... Teď musíme najít posledního astrobota. Ale no, tak jsem do toho vlítnul. Tak, nic nevidím. Přemýšlím, jestli tady něco je, protože... Kde to jsme? A změní se něco? A? Aha. To snad ne. Tak počkej. Ještě se podívám sem na druhou stranu. Aha, tak tady ne. Tak, než tady půjdeme pryč. Tak. Super, a teďkon jsem zapomněl jak a co. Jo. Hotovo. Hmm.
Tak, kolik máme času? Ještě dobrý. Jak to nám chybí puclík? Vždycky nám chybí nějaká kravina. Puclík nebo... nebo ten vír, nebo co to je. No, tak teď co? Teď tohle, jo? Ano, počkej, tady ještě něco vidím. Teď to nic nedělá. Orbitální smršť. Ano, tak. Jo, takhle vy to vlastně můžete. Já jsem tele. Dá se to restartovat i s tím létáním? Já vlastně můžu přidat výkon. No, je to ne. Už vím, jak to by. Jasný, ty to zase odneseš někam úplně... no, úplně někam hodně daleko. Jo. A teď... teď tady už nic nevidím, takže... takže jdeme tudy. Tak, žádnýho ostrobota jsme neminuli, nic tady totiž není. Tyjo, myslel jsem, že se tomu nevyhnu. A my jsme dostali toto, samozřejmě. To je něco, co bych jako přehlédnul. A počkej. Kam jsme se portli? No takhle nám to jakože odhadí.
No a co s tím? A tamhle to je. Jo, tady to mě vystřelí nahoru. No, tak super. Oh, no, ne. A to byla strašná náhoda, že jsem na ten strom vylez. Ale no tak. Jak já to udělám? A, můžu to ze vzduchu udělat, ale pozor, kráva. Další zkouška, jestli na stromě něco není. Počkej. Ale no tak. Tohle se mi nepovedlo, to vidím. Ne! No, to víš, že jo. Ale aspoň jsem to zkusil, jo. Tak, zkusíme to ještě jednou. Nech toho. Let's go.
Ježišmarja. Není mi nějak přáno. Tak. Ne. Ještě chvilku. Tak, je to tam. Tak. Musím počkat. Tak, a tady je právě ten problém. Tak dobrý. A tady to asi nevyskočím, co? A teď nesmím chcípnout. Jasně. A počkej. Ne. Já si srandu, že já jsem vynechal dva. A počkej, možná, že by to ještě šlo se vrátit. Sice nerad. Vidíte to, ale jak se tam k němu mám? Ale to ví, že jo. Tak, tady ten jo, to jo.
Ale musím se ještě nějak dostat nahoru. Tamhle je. Ale jak se tam dostat? Počkej. Takhle jo, ale... tady to asi jako nevyskočím. Jak se tam mám dostat? Já to nechápu. Nějaká ještě jako plošina? Ale asi nejsem jeden z těch nejchytřejších. Vidíte, já se to snažím jako nějak jako pochopit. Ale marně. Takže tady to už je takový jako moc daleko od toho, aby jsme to pokořili. A počkej. No ne. Já jsem to dal. Já ti říkám, že na mě si nepřijdou. Je, tak to jsem si nevšimnul tady to. Ne, neříkej mi, že zase budu... No. Tak. Tak, hotovo. Teď to můžu s klidným srdcem. Ale tak. To jsem přesně věděl, že se stane.
Tak, já jsem se to dostali a pro puclík. Tak už to pust, ale... Jo, tak ty na mě takhle. Musím to jak vymyslet, jak proti němu. Tak, máme to. Tak, máme teda další. Počkej, já se podívám. My jsme nesebrali jednoho poslední. Ach jo, nám chybí jeden. Já myslím, že máme všechny. Já si říkám, že jsem viděl 6, ale... Ach jo. Dobrý, ale vrátíme se zpátky, protože já chci jít zpátky sem na tady tu planetu, protože jsme si řekli, že koupíme nějaký věcičky. Máme strašně moc peněz. Jo. Tak, máme tady dost těch astrobotů, teďkon se nám to tady všechno nasčítá. ...256, super, protože u něčeho jsme tam měli, že je zapotřebí 250. Tak, tady nám ještě chybí docela dost těch puclíků. A... Já nevím, jo, sem, musíme. No a tady prostě budete tahat akorát jakože za páčky. Jo, a ono vám to bude dávat takovýhle různý nějaký ty... věci. Ale včetně i nějakých těch kostýmů, ne? Oblek medvídka. Jo, takže teď můžeme mít asi oblek medvídka. To nic. Já nevím, kolik to stojí. 10? Nebo? A počkej, to nebylo to náhodou na Ghost of Tsushima? Tam to předtím? Asi jo, co? Až 169 můžeme mít tady z toho. No jo, jakož my máme peněz jako fakt hodně. Hala, Ellie. Další oblek. 24-karatová dokonalost. Co to ještě máme? Yeah.
A to jsou sami ty, já chci nějaký ještě... já chci ještě nějaký ty obleky. A tady máme. A to je z jakýho? Počkej, Assassin's Creed? Nebo? No je to z Black Flag? Oblek turisty na dobu z... No, nevím. A přišlo mi to povědomí. Ale to bychom tady asi mohli být ale do rána, ale... Dobrý, tady tu už jsme vzali několikrát, to vždycky ty... počkej, kolikrát ještě vezmeme tu stejnou věc? No, kašlem na to, my jsme už toho dost, tak aspoň se podíváme do... Tak počkej, ještě ne teda. Jo, tady to jsou vlastně postavy, které nám tady přibyly, aby jsme je tady měli mezi ostatníma. A... Oho. A počkej, tady někdo ještě běhá s poclíkem, běhá. Lítá, ale tak teďko na něho kašlu. Tady se... Někde převlíknem, já jako nevím. Tady? Nejsem si... Jo, tady. Že bychom si mohli to vyměnit za něco jiného, za krávu, zlatej. Ale já si vezmu tento, protože ten se mi asi líbil ze všeho nejvíc. A nebo ještě tady ten Méďa. Oj, ještě Mária. A počkej, ten zlatej. To nám nebudou vidět ani oči, ne? A, počkej, jako jo. A kráva. Vyzkoušíme. No, tak jakože my vypadáme fakt jako... Já si vezmu asi toto a... No, stačí a půjdeme dál, no. Tak a my to tady budeme muset ukončit, takže děkuju moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce, určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky, pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa a uvidíme se teda v dalším videu, tak se zatím mějte a čau.